Ahoj, zázname. OK, moje monotka vyprchala, dobrý. Teď jsem happy jak dva grafy. Jo. Já jsem se teď dostal normální kejvek. Já jsem se dostal lávu. Nemá někdo goly navíc? Já mám jich tolik, že doslova žádný. A to asi já už vidím, jak sleduju z minulosti a už si říkám, tolik goldů jsem měl a ty svině, nepoděl se. Takže pozor na mě, jako. Já ti můžu v minulosti dát za uši, protože jsi mě nedal goldy, protože jsi svině. A teď jsem našel první goldy, tak asi řeknu. No vidíš, nepoděl se. Já jsem na první dva. Já mám tady jako běhalo. Seš ode mě moc daleko, se skvím. Ty? Já tady mám kip, kdy někdo to ročkuje. Bojím se. Pojď se dál. Myslím, že ještě existujou. A se bojím. Ročkaři. Vola, hezkečka. Podle mě to ročkaři jsou vzácní. No, dáme si prostě někdy challenge, že only default pack a ještě každému only to ročky, vola. To bych asi pohrál. No bych strašně rád, kdybych se neblokoval do bloku. Okej. Okay. Kluci, nevím jak vy, ale mám 9 goldů. Takže to vidím na velmi healovací hru. No ale mám, myslím, že asi stejně. To vyhrajem. Jo. Vyskej se svou pomocí. Já vždycky, když mám špatně natěženo, tak vyhrám. Ne, Kubík! Kuba! Teďka to nevyhráme. Teď to nevyhrám, skrytě se to. To musím. Ne, to musím. OK. Au. Dovná jsem desky. Nejseš. To. Takže to nenapsal momentál. Dvě minuty a já ještě nemám skoro vůbec nic. Jaký ty diamanty? Máš ještě dvě minuty? No mám ještě dvě minuty, no. Ale... Už teď si doufám říct, že bych potřeboval nějaký diamanty navíc. Mělám těsně pro sebe. No, se nespolíhejte. Já bych potřeboval i varty navíc, jestli nemáte nikdo v zásobě. No... 14. Aha, já 19, takže... 12, jo, vedu. Onže mám... ...vedle velký ložisko. Když tam to teďka zakřik, teďka nevyhrajeme, kvůli tobě, jenom kvůli tobě. Potní věci? Ty to prostě chápeš. Já už musím ani běhat, protože mi vypršel hunger. No ti dám maso, chceš? Ne, mám mašovou. Ok, ok. Dobrý, minuta. A mně chybí 7 vartů. A diamanty a goldy. A knížky. A lapis. Mám 22 vart. Mně chybí 16 vartů. Paní happy jsem. Mám 7 vartů do 20, vědomě. Aha, jo, takhle. No tak mě je 6 vartů do 20. Aha. A když máš víc vartů, poděl se. Když ti dám jeden, budeš mít víc. Já jsem dvě ložisko. Jo, to je pozitivné. Jo, ale to nepadl jeden. Jestli pak podívám na... Je, varty. Jestli pak podívám na inventář a uvidím jenom ty stránky, budu velmi happy. Mě tři varty. Počkej, mám dva. Mám 7 vartů, no. Beru. Dobře, ty. Já bych potřeboval 9. Já potřebuji 3. Nestíhám. Uf. Geniální bojom, že? Si myslím. Strašně lagbackovat, kámo, zase. I na jakou věžku jdeme, 90? Já jsem se díval, ty by hráči by neměli.
viděli jste to, já umím moonwalk, pozor na mě. Ty jo. Vůbec to nebylo natočený 10 videí. Jenom pár, tak moc ne. Dobrý, máme to, máme to, máme. Máme to, máme to, dnes to. Má někdo na anvilku? Jo. Má. Já na vás vždycky myslím. Tam mi chybí dva, Míšek. Jo, když to nevzal. Co lepší za potky? Když mám na dvě. Jo. Dejte mi tři ty. Tři vrty, prosím, někdo. Já ti dám dva. Ty tady máš tak. Dva u craftingu máš. Tady? Jo, nice. Kamo, moje enchanty jsou zatím libový. Že? Libový jak? Joj. Libové masíčko. Kamo, co jsi udělali s těma enchantama, to úplně zkazili. Já mám úplně nejlepší enchanty, WTF, já mám full protection 4 a ani jeden protection. Já jsem to zkazil. Já mám všem, můžu enchantovat a to jsem ani nezačal, WTF. Protection 4? Já mám deepa. Musí mě vidět Instabadlej. Nemá nikdo jeden Instabadl. Pro kamaráda v nouzi. Dík. Ne, ještě. Dobrý, stačí. Dík. Tak mám svůj první a poslední pro čtverku. Za mě snížit. Můžu já? Jo, za mě jo. A je, já jsem si nevšiml, že tady někdo něco postavil. Díky. Já omylám. Já ti dám omylám. Samozřejmě to bylo omylám po blížku. Pro toho? Kamo, já mám protection Deep Strider 2. Dobře ty, to je nice. Já nemám vlastně enchanty. Je, tak to jsem si... Je v dalším životě kusí. Pojď rozpojď. Je na 17. levelu, padla. Já potřebuji reálně 3 levely, abych chtěl aspoň sharp 2. To je smutný. No nic, tady sharp 2 vyhazují. Už to nebudu potřebovat, mám vtát knížku. Já bych potřeboval trošku snížit ten... A dvojku? Enchant, a nevím jak. Jo, tohle ty knížky a on řekl, že spojíme do... Hoď nám ještě XP baterie, jestli máš. Prosím. Nebo no, už ale trochu. Už nemá žádný, jo? Ne. Kdo to má teďka? Teď ta speedka. No. Mě SGčka vzali speedku, já mám speedku. Nemáš ještě dva vety? Nebo už ne? Já mám 7 vartů. Navíc? Hodíš? Musím. Vlastně jo. Jestli jako, mám ti hodit nebo? No. Ty. Máš? Jo, dík. Jo, počkej, ty jsi to vzal ty varty, že? No. Počkej, kde se, no. Jo, já jsem právě pak měl 28. No. No, tak mi jaký potky si mám dát, ještě máme jen na dvě. Já mám dvě, tato s trojko. Ok, dík. Já sám budu mít prostředničkovou zpítku jenom, že? Pokud mám tady vodu, mám deepa dvojku. Já nemám, jo, ale já jako, že to zpítky se to nedá. To si mám vzít za potky, já fakt nevím. Jenom stačí... Prostředničku. Jo, stačka zpítka, ok. Perket je na nic, protože polovina hráčů ani nemá perku, a když bude mít, tak pokládej vodu pod sebe. Mhm. A nebo se to... No, prostě to nebo... Prostě těmhle znovu hitnout. Okej. A nebo prostě nehoř, lol. Jo, to je nejlepší jeda, no. Vymýšlel jsem ji dlouho. Musím mě rozdělení. No já tady hledám týpky, bych pak mohl jít za váma, natáhnout i všechny. Já jdu Richardu a Esko. Jo, tak to jsme dva. Já jsem na medu. Jep, je to vidět. Já si vypiju potky. Já bych to nedělal, ale...
Jako, ne, jestli to dobrý nápad. Jasně, že není, ale... Pijte voda, bude potřeba líp. Jo, není problém. Taky mám. Ne, nikdo na midu není. Je fakt voda. Nikdo nějak nevadí, že jo? Jezerová voda. Jedna bloková stačí. Kdyby chtěl víc. Stačí jenom bloková největší zlo pro deepaře, protože když tam budou skákat a pokládat pod sebe bloky a ten deep nemá úpravdu. Asi máš pravdu, no. Bloková je nejlepší. Bloková rovná. Ne. Ty se můžeš pak ponovčit a to se na tebe pomoje do šánu. Ano. Mám tady, Morci, mám tady ty červený, pojďme pomoct. Když to, 106 bloků. Já mám kompas na tebe. OK. Tak já ty bloky, když to máš tři červený. Mám vás. Jo, vidím, dva. Aaaa, štěpy za minty už. Potěší. A možná do toho, no. Jo, já jsem si tě oddělil, ale ne na dlouho. Jeden skoro jde, máte ho tam. Okej. Okay. Kam si to máš? Mě na dva hity, já asi potřeba tomu tam máš moment. Pocí, já umírám. Ale dobrý. Běžem za váma. Další. Ne, pocí, pomoc! Okej. Okay. Já mám poslední gapl, kámo. To ještě, on se vrací tmej. Je na hit. Zaraz, skry, pozor! Dobrý den. Nice. Dobrý, jenom... Potřebuji gapl. Sorry. Potřebuji gapl. Jenom gapli. Aha, teď mě všichni vzali. Nemám hopka. Sky, tady máš jedno. Já moc taky nemám. Oh. Jdi si u mě. Jsou na všech. Aha. Jo, slabý. Okej. Okay. A tohle je zalagovaný. Au, štěpy. Že? Mě si otrhl. Dobrý den. Pacha, jo. Tady. Tam se dá. Dobrý, máme ho. To máme, dobrý. Můžu se zabít, tak mám kill. Dobrý, zdržel jsem ho prutem. Okej. Okay. Dej ten... Jde nám zada, jde. Dobrý, nice. Teď bych potřeboval gapl já. A, tady máš dva. Má, kolik máš gaplu? To měl za boty. Trojky. Já mám docela, kolik máte gaplu? Já mám 7. Já 9. Ježiš. To jsem rozdal. Já mám 0. 0 čeho? 0 gapů. No, tak na. Nemáš goldy? Co někdo čtyřkou helmu? A má mě ledovej stříl na toba. Čtyřkou helmu mám. Ježiš. Vykle si ten luk. Jo. Jsi v boku. No, dobrý. Až jo. Fakt? Jo, ne. Dobrý, dva gaplu na jezdě, děkuji. Jsem měl zpítky. Vyměním, jo, dobrý, mám zpítku. Jsi někdo dvě šápna v trojky? Asi ne, dík. Mám strenčku na vězit. Do potřeby, jo. Proč máš chestplate? Kry, nemáš chestplate. Tady máš gaply, tady máš gaply. To je nic všichni. Máte jak všichni ty gaply? Jo, mám. Já mám 8. Jo. To jsem taky hrát. Je to málo? Jo, mi tady věř, když máte...
asi... Jo. Nice. Ty druhé otázky, jo? Pěš. Mám... No, ale tak už... Já bych chtěl asi tenčku, jestli mi dáš. A víc. Pak. Že mám jenom na spítku. Putý, já už jsme všichni jenom spolu a pak to tady pojednám, takže asi GG. Ale ještě nepovolám. No, nejde. And it's nice. No, co tam? Nigga hlas. No, nemám mluvit. Nigga hlas. Nevím. Já se možná spojím. Ještě na to mám. A možná nemám lazlek. A nebo taky nemusím, protože jsem to plat, že jo. Jo, Máňa to přiznal, konečně. Dej, tak jsem to položil zbytečně, ani to nemám čím kopat, takže... Skej, máš kovat dnu? Záda, skej, skej! U mě. Počkej, budu dát. Jaj, vy jste... Tupesí! Jsem ho nevšiml, kam ona mi nemapuje. Já jsem ho ani nesledoval, jsem byl za něčím jiným. Ježiš, má paraspekt, to je potravné. Dobrý, jde. No dobrý meč, kam ona mi chtěl. To je meč? Ne, no. To je meč, který měl, ale na Ironovém. Počkej. To jsou dvě jediné potky. Jo, teďka na této mapě bylo hodně malo. Jakže to? On tam někdo umřel. A jaká poslední jela tak vedle, na kam jsem si vyhodil. No, opřed, to jsem to program, ne? No, nevím. No, to je jedno, to na to vedle, no. Jo, asi jo. Jsi hrozně daleko ode mě. Já? Já mám kompas na skavice a ten je ode mě 100 bloků. A fajtí tam s někým. Já tam jim nechci. Ale fuck. Já bych si možná i zabil, já mám 0 kilo, víš. Ale jsem o tebe daleko, tak řekni jak chceš. Ty zdrav, můžu asi zabiju v kilo, já nemám kilo. Tak ty vole. Snažím. Tak mám kill, takže asi já jsem happy celkem, víš jak. Ten poslední... Když vidím sám, tak mi ho necháš, ne, logicky. Máňu, pojď tam. No? Podívej se tam. Pozor, ale nespadni. Doufám, že tam není. Hej, je to možné. Tam tady, dobrý, mám ho. Máňu, Skry, jestli chceš, má deepa a je vizeru. Já nemám deepa. Má dvě meč celkem. Dobrý, má ně nechal. OK. To ledovej, takhle má ledovej. Počkej, ti ho jenom teď, on by měl fire. Jenom bloková voda, takže good. Já ho zase jednu fairem. A pozor, aby neumíš. Jo. Vlakili. GG.